ta akce Pozdrav mládí, jako to bylo hrozně úžasný tenkrát, ty zpěváci tam byli a tohle to bylo. Vem si tak asi to bude. Tam jsem přišel do styku jako do sebe toho Barda Živou a s tím. Ne, ten už byl podle mě posmrtý, jo. Na klinci ty si rád nemusím být, že tam žijeme. Já jsem z toho začala.